fáze dopravního terminálu v Jihlavě je otevřena. Na jihu Čech se bude stavět nejdelší železniční tunel. Tábor rekonstruuje školní náměstí. Pěkný den, vážení diváci, vítám vás u sledování zpravodajství z našeho regionu. První fáze dopravního terminálu u městského nádraží v Jihlavě se otevřela veřejnosti. Místo bylo předáno k užívání s předstihem oproti původnímu plánu. Další pokračování je však zatím nejasné. V prostoru před nádražím vzniklo 64 nových parkovacích míst, točka pro městskou hromadnou dopravu a zastávka s přístřeškem. Dopravní podnik sem do konce tohoto roku chce zavést autobusovou linku, která by propojovala městské nádraží s Masarykovým náměstím. Kompletní rekonstrukcí také prošla příjezdová silnice k nádraží, a to včetně vodovodu, kanalizace a veřejného osvětlení. Křižovatku ulic Fricova a Legionářů nově řídí semafory. V další etapě by radnice ráda k městské vlakové stanici přesunula autobusové nádraží, čímž by byl celý terminál dokončen. Na to by mělo navazovat zavedení trolejbusových linek, což by znamenalo zásadní změnu v organizaci městské hromadné dopravy v krajském městě. Kdy se tyto plány uskuteční, zatím není jasné. Náklady na druhou etapu výstavby dopravního terminálu se odhadují zhruba na 250 milionů korun. Nejdelší železniční tunel v České republice se začne stavět v roce 2016 na jihu Čech. Zhruba 5 kilometrů dlouhý tunel přijde podle prvních odhadů na 12 miliard korun. Chotýčanský tunel bude teprve druhým železničním tunelem v Jihočeském kraji. Stane se součástí čtvrtého železničního koridoru, vedoucího ze severu Čech přes Prahu a České Budějovice až k hranici s Rakouskem. Chotýčanský tunel vznikne spolu s dalším asi 3-kilometrovým tunelem na zhruba 20-kilometrovém úseku mezi Ševětínem na Českobudějovicku a Českobudějovickou čtvrtí Nemanice. Kvůli vysokým nákladům spojeným právě s vybudováním tunelů Správa železniční dopravní cesty zvažovala i levnější možnosti. Nakonec ale zřejmě zvolí dražší cestu, protože jiná varianta v podstatě není. S vypsáním soutěže se počítá v roce 2015, s podpisem smlouvy a zahájením stavby v roce 2016. Stavba Chotýčanského tunelu by měla být nejnákladnějším železničním projektem za poslední 3 desetiletí. Prvním tunelem v Jihočeském kraji se stane Sudoměřický, který bude postaven v rámci modernizace tratě Tábor Sudoměřice u Tábora, zahájené letos v létě. Bude ale se svými 430 metry délky podstatně kratší než ten Chotýčanský. Vysočina a Zlínský kraj mají nejméně dlužníků. Loni tam soudy nařídily jenom 25 tisíc exekucí, přičemž v roce 2012 jich soudy v České republice odstartovaly celkem 820 tisíc. Nejvíce exekucí je tradičně v Praze, Moravskoslezském kraji a na severu Čech. Souvisí to s celkovou ekonomickou a sociální situací v daných regionech, s nezaměstnaností a platební morálkou lidí. Počty exekucí v České republice klesají. Za první pololetí tohoto roku jich bylo celorepublikově zahájeno 320 tisíc, což je o celých 30% méně než v loňském roce. V sobotu se konal už 5. ročník Mrňávkova memoriálu, závodu na křemešník ve dvou kategoriích. Z Pelhřimova na křemešník se vydali cyklisté na horských kolech a také běžci. Ale ani pěší nepřišli zkrátka a mohli podniknout příjemnou procházku. Mrňávkův memoriál získal své přízvisko podle nejznámějšího křemešnického poustevníka, který pobýval nedaleko kapličky u Zlaté studánky okolo roku 1660. Na místě jsou dodnes zbytky jeho poustevny. Zákaz vstupu do lesu, vyhlášený kvůli polomům po červencových bouřkách, by měl na Telčsku skončit v tomto měsíci. Majitelé lesů zatím o prodloužení nepožádali. Na Žďársku mají rekreanti zakázáno chodit ve vyznačených lesích do konce října. Zákaz se zkracovat nebude. Zpracování kalamity je zhruba za polovinou. Zákaz vstupu do lesů ale hodně lidí nedodržuje. Situace se ještě zhoršila v posledních týdnech, protože začaly růst houby. Poškozené lesy ale podle lesníků mohou být stále nebezpečné.
Českobudějovičtí radní vymezili podmínky nájmu pozemku pro plánovanou stavbu koncertního a kongresového centra Antonína Dvořáka v Českých Budějovicích, které ve tvaru Rejnoka navrhl již zesnulý architekt Jan Kaplický. Stavba, která má od července územní rozhodnutí, musí být mimo jiné zahájena v roce 2015 a dokončena o 4 roky později, jinak město od smlouvy odstoupí. Tábor zahajuje další rekonstrukci, a to na školním náměstí. Hlavním cílem této rekonstrukce je usměrnění dopravy a vyšší bezpečnost pro školáky. Na náměstí se také opraví vodovodní a kanalizační potrubí. Po rekonstrukci zde dopravu usměrní především ostrůvek před výjezdem do ulice Na Parkánech. Úpravou silnice a chodníků vznikne celkem 9 parkovacích míst, 6 přímo na náměstí a 3 po pravé straně ulice Na Parkánech směrem ke Křižíkovu náměstí. Rekonstrukce školního náměstí má být hotová do konce listopadu. V době uzavírky školního náměstí povedou řidiče objízdné trasy do centra Starého města Palackého nebo Klokockou ulicí. Výjezd ze Starého města povede přes Tržní náměstí nebo na druhou stranu Koželužskou ulicí. A to je od nás vše. Mějte pěkný zbytek dne a brzy zase na viděnou. Tento pořad vám přináší Formbeton Praha. Soulad vašich představ s přírodou. Jak bude zítra? Jak bude zítra? No, myslím, že takhle. Kolik bude stupňů? Myslím, že to kolem 17. Jak rychle bude foukat vítr? 6 metrů za sekundu. A jaké bude bio? 1. Informace z dopravy vám přináší Ráj spánku Jihlava. Tento pořad vám přináší KTM elektrokola.cz. Ve Světlé nad Sázavou je uzavřena silnice 2. třídy číslo 347 v ulicích Nádražní a Josefodolská. Uzavírka platí do 10. října. Muzeum čokolády a marcipánu v Táboře vás zve na výstavu Kouzelný svět marcipánové módy, která představuje vývoj historických kostýmů od pravěku až po současnost. Více než 40 panenek oblečených do marcipánových šatů. Antika, Egypt, Orient, renesance, baroko, 19. století, Blanka Matragi a královský pár Kate a William. Výstavu panenek v marcipánové módě z dílny Michály Sehnalové můžete navštívit od 20. září 2013 do 30. dubna 2014.